Dneska budu hrát hru, která se jmenuje str.at.e.s.3 Titled This, Titled That. Nevím, jestli je to hra. Má to asi 8 dílů. Ale není to úplně prázdný CDčko, spíš naopak. Je to úplně plný CDčko narvaný datama. Takže opravdu netuším, co to může být. Ale trošku pochybuju, že je to hra. Takže uvidíme. Já si tipuju na nějakou výukovou hru plnou videí. Třeba slovník angličtiny nebo něco takového s lekcemi. Už vidím nějaký divný rozlišení. Teď už je to zase v pohodě. Divně kreslená animace. Ale to může být jenom logo nějaký firmy. Zatím to vypadá zajímavě. To bude nějaký filmový kvíz nebo něco určitě. Vypadá to dokumentárně. A nebo to bude celý jenom tohleto video. Vidět, že nešetřili tím místem, tím videem, když se tady půl hodiny točí nějaký písmena. A pak je tady zase to samé, co už jsme tady viděli, akorát, že možná s jinýma obrázkama. Takže tohle vypadalo jako planety. To se mi ze začátku líbilo, ale teď už to jako planety nevypadá. Vypadá to jako furt dokola video s něčím trošku jiným. Tak tohle už jsme viděli. Teď se to rozmotá, bude to trvat zase půl hodiny. Ne, už se to nerozmotá, už něco bude. Tak teď se konečně dozvíme, jestli je to hra. A, vypadá to hratelně. Co je tohle? Musím dát nahlas trošku, abych něco slyšel. Ještě víc si to dám nahlas. Teď něco hraje. To hraje furt. Tak já to nechám, jak to bylo. Tady máme intro, to už nechci vidět. Se Squatch, jo, nebo co ne? Se Kuojach. To nebude se Squatch. Sam Houston, Davy Crockett, Edgar Allan Poe, Maria Mitchell. A tohle. Light Spawn knížka. Mám na to kliknout. Zkusím. Dobře, takže si tady můžu označovat různé věci. Tady na ty názvy radši klikat nebudu. Víte, nějaká otázka není. Zastavit nebo OK. Což kliknu na tady to. Já mu budu říkat se Squatch. A dáme zadržet. Hej, opravdu chceš quit, jo? A kam? Asi když jsem quitlej teď na začátku. Tak nechci, no. Asi do intra by mě to kvitlo. Takže tohle už je hra, jo. No, necháme označenýho se skvoče. Co udělá OK. Ženská. To je se skvoč. Ale tohle vypadá jak Terminátor. Co tady objeví? Neobjevil. No tak bude to evidentně plný videa. To se mi líbí. No, vypadá sice nějak divně. Ježíš, co to je?
disco? 1906? What am I doing here? I'm not even born yet. Sarah, can you hear me? Miss Stafford? Where are you? Look at your Stratus Navigator. Co, se portla někam? Je to holka, jo? Well, no, vypadá to tak. Portla se někam do nějakého jiného času, nebo co? San Francisco, April 18, 1906. Wait a second. I know that date. That's the date of the San Francisco earthquake. Did you say earthquake? Potřeboval bych titulky. Can you get me out of here right now? Listen to me, Sarah. You can get back, but you've got to play the game. I don't want to play again. Já chci hrát tu hru v tom, co tam má. To vypadá mnohem zajímavější, tohle, no. Krokovací dungeon s videem, to by bylo dobrý. Hmm. Tak nevím, co jsem si to... Hele, ono to bude ono. Je to sice nějaký trošku ošklivější, než to bylo tam, v tom videu. Dobře. A jestli mi tohle všechno bude říkat bez titulků, tak to je blbý. To nechci. This screen is called the media screen. On the top right are five buttons: text, video, music, art and literature. When they're highlighted, you can click them. All three of the games that you're going to play are behind the text button. The counter is right below the media button. And below the counter, you can see the map button, the go back button, the okay button and the quit button. Go ahead, look around. Remember, when you're ready to play the games, click tak už se dokecej, ať vím, jestli něco tady můžu dělat. Ježišmarja. Se skoč, co co? King Crossword. Mapa. To je mapa. Co tohle? Nějaký letopočet, kam se chci portnout? Jsi OK? Zastavená ruka? Co mi to řekne teď ta ruka? Zase, jestli se chci kvitnout, já myslel, že půjde jenom o krok zpátky. Což je možná ten kvit, to bude ten začátek o krok zpátky teďka. Takže co tady? Všude je SCV. Skoč. Si beru Kinga. Teď si vyberu pořád to samý, tak mi tam pojede ten samý film. To asi nečekali. To vybouchne. Ne, pojede tam něco jiného. Tady nějaká muzika. Hm. Jak jsem to zaseklo, nebo co? Dobrý. Tak tady máme nějaké nové věci. Ukazujeme kalendář. Jak moc víc dní tam je. A tady asi můžu chodit. Počkej, nejdřív se podívám tady, co je to ten papír. Strategie, nápověda a slovo. Mám uhodnout, bude tohle, nebo co? Strategii. Si dáme. Ježišmarja. Se Squatch 1760 až 1843 byl. Proč to zmizlo? Then if you need to reread the biography. Click tichni. Proč se Squatch vyvinul psanou řeč pro Cherokee? Ale já tady vůbec nevidím, co mám aktivní, na co můžu klikat. Tohle to. Stavu se opravdu dám na hlasnici. Reread the surrounding sentences in that particular passage. Is there a reason why he developed this new language? You can get this. Where in the text does it mention Sequoia's development? Já musím kliknout na text. Sequoia developed a written language for the Cherokee.
Dobře, mám si to asi potichu trošku. Tady je to. Byl Sasquatch, byl Američan, který vyvinul čerokýskej, nevím co, slabikář možná. Vyrost v něčem dřevěným, nějakým asi dřevěným domě. Dnes známým jako Great Smoky Mountains. Aha, tak to byl asi les. To jsou jako velký kouřící hory v Tennessee. Jeho táta byl běloch a jeho máma byla čeroký. Sasquatch jako většina... ono to pokračuje. Moment. Kde jsem to skončil? Jako většina čerokýů měl víc jak jedno jméno. Jsem to ztratil. Používal jeho anglický jméno George Guess. Guess teda. George Guess. Když vyjednával se... No, ještě vědět, co je to Settlers. Jo. Hlavně, že znám hru Settlers, ale co to vlastně znamená? Nevím, nějaký osadníci asi. Sasquatch ovšem často dělal biznis s osadníkama a byl fascinovaný zprávama psanýma na papír, kterým říkal mluvící listy. Čerokýský lid přemýšlel, jak osadníci vymysleli mluvící listy, nebo ne jak, počkat, jestli je vymysleli, nebo dostali jako dárek od stvořitele. A to není úplně blbý, akorát, že by to chtěl česky. Sasquatch, a ještě si to může jako přečíst, když na to asi kliknu. Tak možná tady na to. No. A to nechci. Ne. Tak. No, to by zrovna zajímavý. Jenže to není česky, to nemůžu hrát. Sasquatch přišel na to. Jak je to dlouhý vůbec tohleto? Až sem. Tak to si ještě dočtu, no. Přišel na to, že čerokýská řeč byla nejsilnější. Taj, jo, to je nějaká kravata. Jejich lidu měla... No to je překlad taky tohle, z toho nic nepochopím. Že to svazovalo možná. A co? Proč Sasquatch vymyslel tu řeč? No to se tady... Já myslel, že mám najít... Asi mám najít... Odpověď, ne? A jaký tady vyberu? Tohle si přečtu, dobře, já už jako všechno vím. A co to, co tady teda? Ne! Jsem to ještě nevyřešil. To je on, ten Sasquatch. Asi. Když si tady na tohle, to mi přehraje zase nějaký video. A nejspíš to, který už jsem viděl. A tam bude ta ženská. Ježišmarja. To je co nové. Later, when I decided to make the talking leaves for my people, I drew pictures of the sounds I heard. At first it was good. A picture of a bird meant bird, and if it was flying, another picture could mean flying bird. The same could be done for galloping horse or turtle on a log. Muziku nic nezahraju mi. Nějaký malůvky.
Je tohle vytesaný do dřeva. Jeho podoba asi, se skvoučová. No, to je pěkný, no, ale... Vždycky zpátky. A tam, vlastně tam na začátku, tam jsem měl tu strategii, a pak tam byla ještě nápověda a ještě něco. Tam jdeme zpátky. Tak... Jak to, že teď je to tady zvýrazněný? Ten slabikář. A teď je to vlastně přes celou obrazovku. Jasně. Jejich tradice. Komisjon. Tak. Když si zvolím tohle, tak to bude místo malým okýnku. Tam to zvýrazněný nebude. Jo, tady se mám asi vybrat, co mám na to odpovědět. Je ta otázka. Proč se Squatch vymyslel tu řeč? A tady mám si to pak přečíst. Což není dlouhý, to je dobrý. A pak tady mám vybrat proč. Podle mě. Takže tady. Aby soutěžil s bílejma osadníkama, z řečí bílejch osadníků. Jenže já jsem si to nedočet, takže vím prd. Aby měl další význam Čeroký historie. Historie Čeroký. Aby získal zlatou medaili z Čerokýho národního rady. Taky dobrá Čecha. A aby publikoval Čerokýský Fénix. No, jenže já jsem si přečet jenom. Jenom to, že on z toho byl nadšený, že měli mluvící listy. Aha, jasně, má biznis, jasně. Přemýšlel, kde to získali, jasně, takže si to musím přečíst dál, tady tu jednu věc. Zjistil, že čerokská řeč byla... Jo, že je to nejvíc svazovalo asi. Záleželo to na... mluveným slově všechno, jejich tradice a příběhy, aby pomohl zapsat jejich historii, se Squatch vymyslel systém psaní čerokýský řeči. Aha, takže oni jenom mezi sebou kecali a jelikož to nikam nezapsali, tak když si to nezapamatovali, tak o to přišli. A on vymyslel teda psaní díky tomu, aby to mohl zaznamenat a už to bylo pro další pokolení. Tahle nová abeceda vedla k publikaci první čerokýský noviny, které vycházely týdně. Čeroký Fénix se jmenovali. Který editoval Eliáš Boundinat a John Rich. Se Squatch byl oslavován za to, že vymyslel tu abecedu jeho lidem. Jeho lidem. To nebyl jeho lid asi. No prostě tím lidem byl opěvován. Takže on vymyslel ten časopis, takže dál už si to číst nemusím, protože už všechno vím. Takže jak se vrátím zpátky takhle? Ne, to vlastně ne, to bylo nějaký moc. Moc hlasitý tohleto. To už budu někde. To už budu... Sakra, kde to zase bylo? To tady to nebylo, že jo? Tady bylo to... Kde jsem byl teď? No bylo, aha. Takže já vyberu tady ten Fénix, aby vydal to Čeroký Fénix, ten časopis. To je ale trošku divný, protože on to vymyslel, aby zachoval tu historii, ne aby vydával ten časopis. Ale asi to bude ono. Medaily určitě nechtěl, to tam to by museli psát až dál.
A další význam ne. Aby bojou soupeřil s osadníkama ne. Aby vydal tohle. Dáme OK. Think about it, then try again. Cože? Cože řekla? Here's the correct answer. Keep on trying. I know you can do it. Tohle je správná odpověď. No tak proto, mně to přišlo divný. On ho sice vydal, ale nedělal, nenaučil nebo nevyvinul tu řeč kvůli tomu. Aby měl další význam čarový historie. Aby zapsal tu historii. Passing down. To může být ono, aby zapsal. Nebo zachoval. Tak by to mohla napsat jednodušejc. Takže tohle jsem věděl. A co teď? No to mám třeba označit teprve. Co si tady klů? Now don't dawdle. Here's how to play the clue game. Each one of these titles describes one of the biographies. When you think you know which title fits this biography, highlight it and then click OK. Aha, to mi radí, jak to mám hrát. Ale to mi radí na tu předešlou obrazovku, že mám vybrat to, co si myslím a pak kliknout na OK, ne? A nebo tohle. Ježišmarja, to je nějaká další věc, nebo co? Zkoumat, blablabla. Cherokee Phoenix. Tady mám asi doplnit co ještě, jo, nebo co? Přátelství. Leading editor. Dárek komunikace. Obětování lidí, nebo co? Nebo zachránění teda. Ušetření lidí. Ten, kdo šel na vrcholek hory. To opravdu chtějí, abych si přečetl i ten konec. Abych věděl, co se mám doplnit. Počkat. Je to doufám stejný text. Abych zapsal historii. Jasně. No tady je jasně napsáno. Aby pomohl lidem zapsat historii. A proč tam nebylo napsáno rekord historie? To bych věděl. No, tam bylo nějaký passing down. Možná je to, aby ta historie jako neodešla. Neumřela. No, nějaký možný, no. Vytvořil systém zapisování řeči. A tohle to je ten Fénix, jasně. No, lidi ho oslavovali. Tak dobře, přečtu si ten poslední text, no. Se Squatch by mohl přijmout mnoho ocenění, ale on si nejvíc cenil stříbrný medaile, kterou dostal asi od Cherokee National Council. Hele, tak přece jenom ta medaile. V dopise, ve kterém mu to asi věnovali nebo co, nebo který byl u toho, byl podepsán šéf John Ross. Sasquatch byl taky oceněn jako známý umělec. Nebo ne. Známým umělcem. Charlesem Beard Kingem. Který ho namaloval. To bude asi ono. Když se Squatch umřel, opustil jeho lidi jako velký dar. Jakože přišli o něj. On byl tím darem. A to byla přetrvávající komunikace.
Dobře, tak se podíváme, co tady teda mám asi doplnit. Portréty a medaile míru. To ne. Čeroký proti Čerokýmu, taky ne. Most přátelství, taky ne. Nějaký vrchní editor. Nějaký editor tam byl, no ale... Dárek komunikace. Ano, o to přišli. To bych tam dal. No. Dárek komunikace. A běda, že to tak nebude. Jak to, že to nemůžu vybrat? Tak já to tady hodinu řeším a pak to nemůžu ani vybrat. Aha, to musím označit. A když teď jako půjdu dál, tak to zmizí. A teď to tam bude furt. Aha, tak to jo. Wonderful. You're absolutely correct. Stavadu. Perfektní. A ještě se podívám tady nějaký slova. Teď už jeho příběh znám úplně dokonale, takže mě nemůže nic vykulejit. Here's how to play the word game. Listen to the cyber conversation. Then find the sentence that uses the word correctly. Click your answer. Then click OK. Tady mám doplňovat. Latina, to je latina nebo latinka, je podobná jako v ostatní řeči. A co tam mám jako doplnit? Tohle. Jo, mám vybrat, kam to patří. A proč to tam mám jako doplňovat? Proč to tam už není dávno? Ne. No, ono mi to jenom řekne, co to mě učí mluvit, nebo co? Syllabary. Syllabary. Latin syllabary similar jako ostatní řeči. Jo. To o tom tam nic nepsal, jestli je to podobný, nebo stejný, nebo jiný. Moje zlomená ruka používá... Cože? Tu řeč v mnoho... oblastech. Co to je za blbost? To nebude ono. Řeč... Silbery židle byla zábava na ní sedět. No to jsou úplný blbosti. Sakra, pro kolika letý lidi tohle je? Asi pro moc ne. Musí být tohle. Jsem genius. O, že nesedím na řeči, ale a ani nepoužívám bez ruky. No, no. To jo. A co tyhle ty hlavy tady? Now I'm going to surprise everybody. Syllabary is those things you get when you break words down. You mean syllables, yes. The root of both words mean... Nechci. Nechte mě, puste mě ven. Takže mám 125 bodů, to je sice pěkný a to je jako všechno. Tady už jsem to vyřešil. Where in the text does it mention Sequoia's development of the new lake? No dobře, já jdu pryč, Konečně. Takže tohle jsem vyřešil blbě, ale... Tady už nejde nic dělat. Tohle jsem vyřešil dobře, nejde nic dělat. Tohle jsem vyřešil taky dobře, taky už nejde nic dělat. No takže já se můžu akorát vrátit. Co já tady můžu? Jasně, to mi říká jenom, co tady mám dělat. No, takže já si tady kliknu na tohle, se dostanu zpátky, na ty různý lidi. Hele, tak mě to ohodnotilo SCV. Sice nevím, co to znamená, ale už to svítí. Jo, to je to, strategie, ta nápověda, clue a slova, co jsem odehrál. Tady to ještě nemám odehraný. Aha.
No takže to je vědomostní hra, já si tady vyberu člověka, něco si o něm přečtu a pak mě to vyzkouší, jestli to vím. Ale asi je to pro menší děti. Protože ty otázky na to, jestli se dá sedět na tom, na té řeči, to je přece jasný každému. No to asi tady tím se teda vrátím zpátky. Počkat, když už jsem tady, tak si vyberu ještě někoho, jenom na něj kouknu. Vart? Nějaký Indian, ne? Ross? Hele, Ross? O tom, co tam mluvili, Rich, o tom taky. A tady je jiný Rich. Boundinot. No, vybereme si tady toho Indiana třeba. Nancy Ward. A tady mám jenom tenhle dopis, jo, tady nemám video nic. To už je, no, trošku víc textu. Takže tady si to můžu přečíst celý, potom se podívám na strategii. Nevím, proč se to jmenuje strategii. Asi co byla jeho strategie. Kolik let žil po setkání s Great Council? No, to by jednoduchý, kdybych si to přečet. Potom tady mám tyhle nápovědy. Jasně. Aha. Oni jsou tady stejný odpovědi. A tohle vím, že už byl ten minulej, takže to asi nebylo ono. Jestli tady vyberu něco jiného. Jasně. Aha, tady budou jiný ty věty, kam mám doplnit tady tu radu. A když si kliknu na hlavy, tak mi to ještě řekne něco o tom, co to je. Jasný. No a pak můžu jít ještě takhle zpátky. Ještě zpátky. No a tady nic není jinýho. A když si vyberu jinýho člověka, tak to něco jinýho může být snad. Jo, teďka už vidím. Ne, nevidím, počkat. Jo, vidím. Je to označený, že jsem si o něm čet, ale ještě jsem nesplnil žádný ty testy. Zkusíme tady Ridge. A tady je muzika. Potom ještě tohle jsem neskoušel. Sami Indiáni, ne? Nebo co? Ují, hajá. A co je tady ve videu? In 1913, efforts were made by philanthropist Rodman Wanamaker to preserve a record of the Indian culture. He organized what was called the Last Great Indian Council. Oh, praví Indiáni. Tribal chiefs gathered from 169 distant reservations to take part in the historic ceremony. Se neuměli podepsat, protože to se Squatch nenaučil. Tak obtiskli jenom prst. Nevypadají dvakrát šťastně z toho. Ani tyhle. Podíváme se ještě tady na ty testy.
tady by... Jo, tohle to vlastně se mi tady na to se nemusím dělat. Tady se podívám na slova, jestli tady bude asi něco jednoduchého, nebo... No, většinou je to tě jednoduché všechno. Dobře, takže já se ještě vrátím. Chci vidět tu, to pero, to psaní, co to ukáže. A takhle ne. Na ten portrét jsem měl zajet. Tady. Tak uvidíme. Takže ještě mi tady zbývají tři. Já zkusím tady to... Ne, to bude určitě hned ten druhý. Ten tam bude mít nějaký psaní. Ten vypadá jako, že psal něco. Nemá. A tady muziku. Bude indiánská. Nějaký moc moderní. Indiánská asi moc nebude, no. Ale taky by to asi šlo. U nějakých pokročilejších, pokrokovějších indiánů. No, ale to psaní tam furt není. Už tady jsou poslední tři možnosti. Tenhle bude psát. Ten má, sedí u stolu, u papíru. Ne, on nebude nic dokonce. A to vypadá trošku jako Bean. Tenhle má v ruce pero. Brk. No jo, je to jasný. Tak si ukáž, co to je. Ne, já myslel, že tady bude nějaký kreslení písmen nebo něčeho. No, jenom texty. Tak to je škoda. Ještě nějaký videjko by tam mohlo být. Ještě se podívám teda na tohle posledního. Nebude jenom zase psaní. Tak nevím, jak se liší tohleto od toho psaní, když tam jsou texty. Tohle je jasný, že jsou, že nějaká muzika. Tohle je nějaký videozáznam. A tohle už nevím, co bylo. To se ještě musím podívat. Už nevím. Ale asi to bylo něco... To byl obraz, že jo? To bylo hned u toho prvního. Protože jestli jeho bylo. No, to byl ten obrázek. Takže já když se vrátím úplně na začátek, takže to vlastně resetnu. No ale víc postav tam není. Možná kdybych všechny projel. Je tam víc postav. Tohle bylo všechno, se točilo jenom okolo se skvouče. Takže já když si vyberu tady někoho jiného. Maria Mitchell. Tak tam budou zase jiný. Ježišmarja, to je. Myslím, že je to kombajn, že tam skáče do toho. Jo, to je zase takový, že se dostanu do jiný doby a tam zjišťuju, co se tam děje. Nebo dělo. A učím se. Some boat full of soldiers in blue uniforms. Wait, there's a life preserver that says Sultana. Ask somebody what the date is. Are you kidding? No way. You have to. No, ale on v tom počítači má lepší grafiku než já potom v reálu. Jsem na lodi Sultana. Pirát. Boso. Tell me the date. 27th? The 27th, okay. And the month? April?
1865, portnul se do roku 1865, pokud jsem dobře rozuměl. No, tohle je pěkná grafika. I can't get blown up. I just got my driver's permit. Tony, calm down. Stratus will get you home, but you've got to play the game. Okay, so how long do I have till the, you know, the Big Bang? Takovej dojem, že to bude asi podle nějakého výukového seriálu amerického nebo něco takového. Protože tady vůbec není vysvětlený, kdo je ta ženská, kdo jsou oni a proč se sem portujou. No, a tohle je hnusná grafika. Proč by jsem dal jako hnusnou a oni mají hezkou? No, tebe už nepotřebuji poslouchat. A tady jsou asi noví lidi. Jasný. No, takže dobrý. Já to teda ukončím. Vrátím k Vitnose teda na začátek. Na to úvodní menu, ze kterého se můžu taky kvitnout. Že když se kvitnu z úvodního menu, tak se kvitnu kam? Úplně do intra. Aha. A ještě jsem tady na začátku chtěl něco zkusit. Přeskákat. Intro, tohleto. Netuším. To si můžu vybrat a pak tam mít místo tady k tomu. Tak to zkusíme. Tohle. Sem to nejde, že jo. A teď když dám OK. Nějakou notu. Nebo nákupní vozík. To je úvodní intro, ne? Hele, raketa. No to je úvodní intro. Puste mě, fuj. To je jako tohle. Jo. Ne, není. Lejný. A ono tam pak bylo ještě podobný intro hned za tím, že jo, za tím prvním intrem. No, co je tohleto? Bibliografický zdroje použitý v téhle věci. No prostě kdy, jako že jo. Nějaké informace, kde to vzali. Lightspan. To nevím, co je. Jo, to je logo toho, kdo to vyrobil. Krásný. A tohle je teda podle mě to druhý intro, oni jsou dvě za sebou. A nebo můžu to tam zkusit ještě pustit, uvidíme, co to bude. No a to je všechno. Stran teda potišejc. No je to teda nějaká výuková věc pro děti, podle mě. Ale je to udělaný pěkně, líbí se mi to. A něco takového česky bych chtěl a líbilo by se mi to taky. Je dobrý, že je to takový interaktivní. Nebo vlastně není, že jo. Takže to vůbec není interaktivní, ne. Ale líbí se mi, že je to tam zasazený, jako ten filmeček je takový trapný, to jako jo, jako že se někam portnu. Nebo ani ne já, ale nějaká ta postava tam. A pak zjišťuje nějaký informace o té době, co se tam dělo a jak to probíhalo. A je dobrý, že to není nějaká Wikipedie, ale je tam třeba jenom dvě stránky, které odscrolluju dolů a už všechno o tom vím. A úplně jednoduše mě to vyzkouší. To se mi na tom líbí, že tam nemusím studovat hory textu. I teďka bych si to, kdyby to bylo česky, tak teďka bych si to projel třeba komplet. I když normálně mě to moc nezajímá historie, mě dějepis třeba nikdy vůbec nezajímal. Ale když je to takhle stručný a něco málo se dozvím, teď třeba vím, že tam existoval nějaký Sasquatch, který vymyslel řeč, aby mohl si zapsat svoji historii a vydával časopis. Tak to je zajímavý. Tohle mě třeba baví. A škoda, že to není česky, no, něco takového. Až teda na ty nějaké otázky, tam hlavně u toho, u těch slov, tak to je úplně primitivní. Ale je to plný těch videí, to se mi líbí. Jsou tam i některé dobové záznamy, třeba teď jsem viděl možná po první životě nějaký skutečný indiány, jak vypadali. Případně si můžu poslechnout hudbu a takový. Takže opravdu se mi to líbí. Pěkný je to. Nevím teda, proč v té hře mám horší grafiku, než oni mají v tom filmu.
udělanou, či mohli vzít z toho filmu a dát ji rovnou k sem a bylo by to hezčí. Ale na tom zase úplně tolik nezáleží. No ale hrát se to normálně nedá, jo, to je jenom taková zkoušecí výuková věc, no, takže třeba tady jediný člověk, o kterém něco vím, ty názvy, nebo jména těch lidí tady mi něco říkají některý, ale nevím o nich nic. Jak říkám, dějepis mě nebavil, jsme se tam učili jenom samý blbosti, a kdy se kdo narodil a kdy umřel a vůbec nezajímalo proč, což nám ani stejně nikdo neřekl. A teď vím něco o Sasquatchovi, že jsem se něco naučil. No a co, jak tohle to mám hodnotit, to teda nevím, jak to... No super, určitě ne. Ale určitě průměrno, tak průměrná jako hra. Není to teda úplně hra. Ale podle mě zábavná věc k výuce, nebo získání informací o nějaký historii někde, o různých lidech. Takže za mě dobrý. Chtěl bych to česky. I teď bych si to zahrál, kdyby to bylo česky. Takže já to vypínám a budu losovat hru na příště. Tohle to teda tady odstraním ze seznamu. Je vidět, že jich je tady ještě hromada, takže ještě budeme zkoušet další. To bude asi, já teda nevím, jestli to tady mám vůbec vlastně nechávat. Ale možná jo. Uvidíme, jestli to bude taky o historii nebo o něčem jiným. A projedu to když tak už úplně rychle. Protože to bude vlastně úplně to samé, jenom nějaký jiný témata. Takže když to vylosuju, tak to pak použiju náhradníka. No. To jenom tady u toho prvního jsem to víc pořešil. Takže tady si snížím posílení platform. Vezmu platformy a vylosuju, ze který budu hrát. A bude to Mega Drive. Takže co bude z Mega Driveu? Mega Drive. No, to musím se odstranit nejdřív. 1000 kliků, než to tam dám. Tak. Takže hra z Mega Driveu. Co to bude zač? King of the Monsters. Nic mi to neříká. Ten King na začátku vypadá jako bojovka, ale to asi nebude. Něco jako King of Fighters třeba. King of Monsters, podobný, ale asi to nebude. No a ještě dva náhradníky, takže jeden bude. Rampart, tak to znám. Strategicko-akční hra. Pěkná. Kde bráníte pobřeží proti nájezdům lodí, který se potom vyloděj a pošlou na vás tanky. Já jsem si vždycky myslel, že jsou to tanky. A když přijede plachetnice, tak přece nevyloží tank. To je úplně z jiný doby. Mě teď napadlo jenom tak. No, možná jsou to nějaký katapulty, třeba ono v té malé grafice to vypadá jako tank. No. A druhý náhradník. Golden Axe 3, tak toho se bojím. Samozřejmě Golden Axe 1 absolutně super. Golden Axe 2, to je ten Revenge of Dead Adder. To se mi nelíbí. No a trojku ani radši neznám. Takže je to jasný. I když tady na té platformě by to mohla být nějaká kopie 1, vylepšená, takže by to mohlo být paradoxně lepší než 2. Ale to se nedozvíme zatím, někdy později, jo.
Tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a zároveň podpořit nějakou platformu, která se bude častěji losovat díky tomu. A získat ještě odznak tady pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou speciální schopností. A já jsem zapomněl odstranit tady Roberta, který bohužel už nemá podporu té platformy. Tu jsem odstranil, ale odznak se neodstranil. Takže on si užívá cestování časem na dluh. Jak je tohle to možný? A můžete si tam taky pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště to bude teda Mega Drive a King of the Monsters. Král monster nějakých. Jak bych měl říkat těm monstrům? Když je někde napsáno monster, útočí na nás monstra, tak překládat to jako monstra, to je úplně divný. Obludy, jaký divný, nevím, no. Asi si to dám do slovníku a tam se zase nic nedozvím. Tak tomu asi budu říkat divně monstra, no. Nebo obludy. Kdyby to byly nepřátelé, tak... A nepřátelé to nemusí být. Když útočí na mě nějaká obluda, velká obluda, že jo, v češtině, je to monstrum. No a je to divný slovo, zkrátka tohleto. No. Když to bude velká obluda, tak je to monstrum. Když to bude malá obluda, tak je to jenom obluda. A furt se to jmenuje monstra. Monstrum. Monsters. No dobrý, tak to uvidíme, co to bude, jestli velká nebo malá obluda příště.